Takže čau lidi, já jsem Bohy 111 a vítám vás u prvního videa, bude to Minecraft. A uvidíme se, až se připojím. Takže už se připojuju a mám to už rozastavěný a jenom jen tak, jestli vám to nevadí, tak jsem si cheatnul prostě jídlo a teď si dám zapnu si settings a si dám na normál. A bude to asi, že si zatěžíme, nebo těžíme si nějaký uhlí. Takže já půjdu tudy, tady je hned jeskyně. Trochu se bojím, ale vezmu si čarádílko. Aha, to nevěděl. Vezmu si asi ty stejky. 64 si je beru. Stačí a tak můžeme jít. Se jenom si zavřou. Je to tudy se i dostat? Přes tohle ne. Ale tudy se dá, ne? Tady od tudy se dá. Tudy už se nedá. Pardon. No, takže tady nic, ale fakt nic není. Vesničani jsou až tamhle nějaká džuzna. A když tak tohle je můj nový kanál, už jsem jeden měl, nebudu ho zmiňovat, protože aspoň chvilku chci být utajený a no, a tak. A ty, co mě znáte, tak to neříkejte, prosím. Takže tady si vemu sekerku. Tady jsou nějaký, že bych se zabydlel potom tady, na nějakém tom stromě. Jsou tady ty dvou. To se mi nelíbí. To se mi fakt nelíbí. Tak. Tady si vytěžíme trošku.
co jsem ho chtěl. Víte, na co jsem chtěl to dřevo? Jo, na něco jsem ho chtěl, to. Ty vago. Kus prostej. Tak. A je po filmě, neběhej a... Když tohle bych v realitě neudělal, že bych zabil zvíře, to jestli se viděli od Pedra, takovýto video o tom jak, co by udělal, a tam hned první bylo, že si by přijel lidi, anebo psy a kočky, no tak já bych přijel asi lidi, no. Protože já prostě kočky, psy mám rád, když... Tohle je normální strom, jo. A já jsem objevil další část vesničky. A to jsem ani nevěděl. Tamhle je můj barán, ale nezhasnu jsem, ale asi se půjdu vyspat. Nejdřív se půjdu vyspat. Teď si zabijeme ještě prasátko. Tady kde? Tady? Počkej, to neutíká. Jsem myslel, že by utíkal. Abych to neutíkal. Škoda, že mám heslo. Tenhle heslo. Že mám sedlo. Dobrý. Ne, tohle není dobrý. To jestli to potom nějak změním. Tak. No, tady mám tu hlínu, jsem si tam dal omyl. Tak tady si dám to. No, dobrý. Tak já si půjdu lehnout. Můžu, ne? Dobrý. Ať se... Tam. Dobrý. Tak. Budeme teda prozkoumat tu... Hele, kůň. Co je? Počkat, stop. Pardon lidi, ale tak.